Dobré dopoledne. Vítám vás po dvouleté pauze. Jsem strašně rád, že se zase můžeme sejít tady na půdě Českého vysokého učení technického a v místnosti, kde to celé před 30 lety začalo, v místnosti 256 na fakultě strojní / elektrotechnické, kde 13. února 1992 byl oficiálně zahájen provoz sítě internet v Československu. A teď jsme tady znovu a jsme tady už po sedmé, nebo nejsme teda po sedmé tady, protože jsme dvakrát byli jenom online, ale jsme tady znovu s akcí na den IPv6 a je to vlastně den, který je 10 let poté, protože je to 10 let od světového spuštění IPv6. Já o tom ještě budu trošku mluvit, ale na začátek se zeptám, speciálně těch lidí po mé levé ruce, jste v pohodě s tím, když uvidíte prezentaci jenom tady na tomhle plátně? Jo, je to dobré, tak to můžeme takhle nechat, protože máme dvě plátna. Říkám to i pro lidi na streamu, máme tady plátno s prezentací, kde bude to hlavní zásadní dění. A pak máme druhé plátno se slidem. Na slidu je hashtag IPv6 2022 bez mezery, bez pomlčky, bez ničeho. A tam můžete pokládat dotazy, jak vy tady v sále, tak vy online případně. A pište prosím ty dotazy, pokud možno dříve než později, protože speciálně pokud nás sledujete online, tak tam je nějaké nezanedbatelné zpoždění. A pokud se rozhodnete položit dotaz v momentě, kdy bude čas na dotazy, tak už bude možná později a my ho neuvidíme včas. Tak to je jenom první organizační věc. A teď už teda k tomu vlastnímu programu. Já jsem tady člověk, který to všechno tak nějak dává dohromady už od toho roku 2016. Jmenuji se Ondřej Celetka a v roce 2020 se mi stala taková věc, že jsem vlastně opustil sdružení CESnet a přestěhoval jsem se do Nizozemska a pracuji ve sdružení Ripe NCC, takže vlastně tak řekněme opatro výš v té internetové hierarchii z pozice LIR do pozice RIR. Ale protože mám rád IPv6 a protože mám rád pořádání těchto akcí, tak jsem pořád jako nějakým částečným úvazkem zůstal pracovat právě pro sdružení CESnet a jako aktivitu sdružení CESnet mimo jiné pořádám tenhle seminář. Tak na začátek bych v rychlosti představil ty sdružení, takže sdružení CESnet je sdružení, které bylo založeno v roce 1996 a veřejnými univerzitami a akademií věd, provozuje e-infrastrukturu, která se taky jmenuje CESnet a dělá všechny možné aktivity v oblasti náročných výpočtů, multimédií, internetové bezpečnosti, také federované služby v rámci celé infrastruktury, jako je třeba EduRoam pro federovanou Wi-Fi identitu, anebo EduID.cz pro ostatní přihlašovací systémy, vlastní vývoj optických systémů a systému pro multimediální přenosy s nízkým zpožděním, což dneska v době třeba té koronavirové pandemie byla určitě velice užitečná věc, protože zpoždění byla jedna z věcí, která třeba naprosto bránila distančnímu třeba hraní muzikantů, přestože CESnet takové věci dělá a má a umí. Ale běžný Zoom je pro takové věci nepoužitelný. Ripe NCC je nizozemské sdružení nebo asociace, chcete-li, které bylo založeno přesně před 30 lety, 1. dubna 1992, a je to založeno jako sekretariát pro neformální fórum, které se jmenuje RIPE, jo? Takže RIPE a Ripe NCC jsou dvě různé věci. Je to, má funkci regionálních internetových registrů, čili ten internet je dneska rozdělený z hlediska registrů na pět regionů, které jsou, každý mají svůj regionální registr a ten nejstarší a ten, který pokrývá Evropu a Blízký východ a část Asie, tak se jmenuje právě, tak právě spravuje Ripe NCC. A z tohohle toho registru se přidělují hlavně IP adresy a čísla autonomních systémů. A kromě toho samozřejmě tahle sdružení taky provozuje další aktivity pro dobro internetu, řekněme. Takže třeba kořenový server Kroot Servers.net, anebo projekty jako Ripe Atlas, takové malé sondy pro měření vlastně internetu, anebo Ripe Stat pro vlastně získávání všech možných statistik a měření z celého internetu. Tak. Ještě jednou vás tady přivítám na vlastně aktivitě v rámci pracovní skupiny IPv6, která existovala spíš řekněme v rámci komunity CESnet. On ji oficiálně nikdo nerozpustil, ale v zásadě je to tak, že všichni z té komunity akademické kolem sítě CESnet, kdo chtěli IPv6 nasadit, tak už ho mají několik let nasazené, takže jako nějakou velkou aktivitu tahle komunita nedělá.
Nicméně z hlediska té propagační aktivity je to rozhodně, je to rozhodně věc, kterou stále je vidět, že máme nějaké mezery. Poprvé jsme se sešli tady na půdě Českého vysokého učení technického v roce 2016, takže toto už je sedmý ročník. Opět jsme se dostali na datum 6.6., protože 6.6. vyšlo na pondělí, takže shodou okolností ty dva pandemické roky nám 6.6. vyšlo na víkendové dny, ale nesešli jsme se stejně kvůli tomu, že byla pandemie. No a je to přesně 10 let od světového spuštění IPv6, které nastalo vlastně 6.6.2012. Takže je to taková docela zajímavá příležitost k tomu trochu bilancovat. Tak jak to vypadá po těch 10 letech? Tak Google, to je celkem optimistické, hlásí 40% přístupu po IPv6, takže pořád ještě nejsme na majoritním provozu IPv6, ale zase je vidět, že prostě není to protokol, který by byl jako nezajímavý, nějakým marginálním, že by ho nikdo nepoužíval. Na druhou stranu, když se podíváme na AMSIX, jeden z největších výměnných uzlů internetových, tak ten má statistiky provozu a tam je vidět, že vlastně pouze 4% provozu tvoří IPv6 provoz, 96% je IPv4 a tenhle ten poměr se víceméně nemění. Už vlastně přes rok máme IPv6 i na mobilních datech u jednoho operátora, konkrétně u O2. Ostatní operátoři stále nic v Česku, jinde ve světě to taky není moc dobré a pak jsou samozřejmě úplně nové služby, které prostě vznikají a které IPv6 ignorují. Takže máme tady Nordic Telecom, kde byl slavný rozhovor na Lupě, kde psali, že vlastně sítě na IPv6 připravená a bude spuštěno, jakmile to bude potřeba, zatím to ale potřeba není, aby mě zajímalo, podle jakého měřítka oni určují, jestli to je potřeba nebo není. Pak je tady jako speciálně v Praze hodně instalací optiky do bytu pomocí od T-Mobile. A přestože T-Mobile na DSL-ku, potažmo na optice prostřednictvím cetinu, má IPv6 poměrně dobře funkční, tak jeho vlastní optická síť naopak IPv6 vůbec neumí. A přesto je to vlastně úplně nová služba, kterou vlastně úplně nově zavedli, to je docela smutné. No a asi tak nejsmutnější z mého pohledu je Starlink, kde vlastně, když tu službu spustili, tak ne sice s oficiálním routerem, ale s nějakým routerem třetí strany fungovalo bez problémů IPv6 do chvíle, než tu síť nějak zorganizovali a přepojili ji někam jinam a najednou tam IPv6 přestala fungovat. Takže přestože to na začátku vypadalo velmi nadějně, jakože vlastně můžeme zahodit místní operátory a sice za hodně peněz, ale pořídit si Starlink kdekoliv na světě a bude nám fungovat krásně IPv6, tak už nefunguje. No a realita je stále taková, že bez IPv4 v nějaké podobě se existovat nedá. Takže stále je dost práce před námi, stále je co dělat a jsem rád, že jsme se tady tím pádem sešli, abychom se zase trošku podívali na to, co se dá, jak se vlastně ten svět kolem IPv6 vyvíjí. Když jsme u toho, že jsme se tady sešli, tak jsem se podíval na historická data a můžu teda říct, obvykle se to neoslavuje, ale toto je historicky nejnižší účast na semináři, které pořádáme. A je vidět, že i ty onlineové vlastně měly větší účast, ale na druhou stranu onlineové to je takové jednoduché, že tam se připojit, že jo, z práce a tak. No a taky zároveň je to, můžu říct, nejkratší programově seminář, budeme končit poměrně brzy, takže je i docela dost času na nějakou socializaci potom případně, protože prostě témata dochází a vidíte, že jako někteří speakři se nám v programu neustále opakují, takže přestože se snažím a přemlouvám a vyhrožuju a uplácím a já nevím co všechno, tak se mi nedaří prostě ten program naplnit nějak zajímavěji, protože je třeba jasné, že v tom roce 2017 se nám povedlo dostat sem pána z UPC, kde zrovna zaváděli IPv6, tak to samozřejmě přitáhlo velikánskou pozornost a taky to byla největší návštěvnost. Protokol použití k registraci, vždycky se podívám do logu toho webového serveru, kolik lidí odeslalo ten registraci přes IPv6 a kolik přes IPv4. Ty čísla se v zásadě nemění každý rok, takže nějaká taková menší čtvrtina se nám posílá přes IPv6, zbytek přes IPv4. Taky bohužel nevidíme žádné jako výrazné zlepšení po těch letech. Tak
Teď ještě doprovodný program. Máme tady v podstatě jediný doprovodný program a to je tady tenhle ten Turis Omnia, co tady leží přede mnou. Já jsem ho vždycky tady nosil jako IPv6 only síť, abyste si ji mohli vyzkoušet a tenhle rok není výjimkou. Výjimkou je, že můj Turis, který mi tady ležel v kanceláři na Cessnetu, tak už tady není, protože jsem si ho odvezl do Nizozemska a bylo problematické ho vést zpátky, tak jsem poprosil kolegy z CZNIC, jestli by mi nějaký router nepůjčili. Tak říkali, že mi půjčí router Turis Omnia, který má Wi-Fi 6, tak jsem nevěděl, že Wi-Fi 6 znamená 6 antén, tak to má hodně antén. A takže tady máme Wi-Fi 6, máme tady konkrétně teda dvě rádia na 5 GHz a jedno rádio na 2,4 GHz. Ta síť, která je IPv6 only, tak její název a její heslo je napsané tady na tabuli a bohužel to se mi nějak jako upřímně nepodařilo zařídit, tak za to se trošku omlouvám. Je tady ještě jedna síť, kterou nám tady provozuje vlastně fakulta strojní a to je síť, která se jmenuje taky seminář IPv6, ale je tam malé S, a tahle síť je IPv4 only, což je trošku paradoxní. A má jiné heslo. Takže to nepoužívejte. Co je příjemné, proč se vracíme do stejné místnosti, je, že jak tady před asi 3 lety nakonfiguroval kolega Hulínský tu síť IPv6 only pro tenhle ten router, tak tady stále přežila ty 2 roky pandemické, takže nebylo potřeba žádný zásah a ta stejná síť nám tady funguje znovu. Máme teda přímo od failu k dispozici jednu IPv4 adresu a /64 IPv6 adres, což není mnoho, ale stačí to pro tuhletu síť demonstrační. Co se taky změnilo, je způsob, jakým tady děláme NAT 6.4, protože původně jsem vždycky používal ten user spaceový daemon Taiga, protože to bylo nejjednodušší, ale ten už je přeci jenom trošku má svoje leta a je to taková jako spíš referenční pomalá implementace, takže dneska jsme vlastně přešli na něco, co je, řekněme, víc state of the art, jmenuje se to Joule. A výhoda použití Turisu je, že v Turis OS 6, potažmo v OpenWRT, je vlastně Joule součástí těch balíčků, které tam jsou k dispozici, takže ho stačí nainstalovat a nakonfigurovat, to už samozřejmě je potřeba udělat ručně, ale je tam prostě Joule 4.1.5, což je docela aktuální verze a funguje to víceméně, funguje to velice pěkně. Ještě můžu trošku detailně, funguje to tak, že tam je vlastně network namespace, to znamená něco jako virtualizace, ale pouze pro síťový stack, takže vlastně, když se něco má přeložit ze 4 do 6, tak to vyleze z toho routeru do nějakého jiného rozhraní a tím se to vrátí přeložené do 6. A shodou okolností tohleto rozhraní, kterým se to překládá, vidíte tady na té ledce úplně vpravo, takže to, že tady bliká takhle jako blázen, znamená, že tam spousta překládaného provozu běží. O DNS 64 se nám stará Node DNS Resolver, zase ten, který je výchozí v Turis OS, jenom je tam prostě zapnutá funkce DNS 64, která je součástí toho. A co je tady úplná jako novinka, kterou se mi podařilo tam nějakým způsobem dohekovat do toho softwaru, který se používá, tak je volba Pref 64 v rámci ohlášek směrovače, která vlastně určuje, jaký se používá prefix pro překlad, což je nová věc, která není ještě moc podporovaná, ale už je podporovaná na straně klientských zařízení k tomu, aby vlastně ta klientská zařízení, pokud potřebují znát ten prefix pro NAT 64, tak aby ho znala sama a nemusela ho objevovat pomocí toho DNS, pomocí toho známého jména IPv4 only.arpa. Tak, to je k tomu doprovodnému programu. Budu rád, když se pokusíte připojit té IPv6 only síti, budu rád, když zjistíte, jak to funguje, jestli bude nějaký problém, tak když zjistíte, v čem je problém a případně, když mi to nahlásí, tak budu speciálně rád. Běžně jako neočekávám žádný problém od mobilních telefonů, takových, které jsou třeba aktuální, řekněme posledních 3, 4, 5 let. U desktopových počítačů nějaké problémy nastat mohou a ví se o nich. Tak, podívám se, jestli se někdo už na nic neptá. Tak, výborně. Další věc, moje oblíbená, a zase po čase vracíme se k těm setkáním face-to-face, tak tady zopakuju, že taková hezká věc je, že na konferencích by mělo platit pravidlo Pac-mana, to znamená, že když diskutujete, tak byste měli stát ve skupině, která vždycky nechává otevřené místo pro někoho dalšího, abyste netvořili uzavřené kruhy, ale aby tam vždycky bylo místo tak, aby se do té diskuze případně mohl někdo připojit.
protože cílem konferencí by mělo být vyměňovat názory a ne se setkávat v malých okruzích. Tak, pojďme k tomu programu. Úvodní slovo je to, co teď právě končí, následuje hnedka moje další přednáška, která se jmenuje Nutnost přechodu na IPv6, to bude taková motivační, řekl bych, že pro vás docela zbytečná, protože tím, že jste sem přišli, tak už víte o tom, že asi je potřeba na ten IPv6 přejít, ale možná vám to může dát nějaké argumenty pro nějaké jiné lidi. Pak tady máme přihlášku od Víta Labudy o tom, jak funguje bezestavový NAT64 překladač, který sám naprogramoval, tak na to se moc těším. A Radek Zajíc, opět náš tradiční host, nám poví o tom, proč je někdy lepší jeden než dva. Pak nás čeká oběd a po obědě to trošku odlehčíme, protože a budeme si povídat spíš o té jako méně o té technické části a víc o nějaké jako organizační části. Objevil jsem, že existují po světě různé IPv6 koncily v různých zemích, které se snaží nějakým způsobem vyvíjet aktivity v rámci IPv6 a oslovil jsem jednu z nejpovolenějších a sice předsedkyni takového koncilu pro UK, tedy Velkou Británii. A je to shodou okolností Češka, která ovšem žije několik let už v zahraničí, takže řekla, že teda bude přednášet v angličtině, protože není zvyklá na česká slova, ale myslím, že s tím nebude problém. V každém případě rozumí česky a je možné jí tím pádem i klást česky dotazy. A druhou přednášku, kterou jsem připravil já, je vlastně o internetu v Nizozemsku, kam jsem se přestěhoval, abyste viděli, že vlastně v něčem se ty země liší, jako třeba v tom, jakým způsobem ten internet funguje a kolik stojí a v něčem se jako neliší, třeba jaká je tam podpora IPv6. No a pak tady máme prostor pro lightning talky, tak dostali jsme tady jeden lightning talk přihlášený. Jeden jsem pak připravil já na základě aktuálních informací ze setkání RIPE, které bylo v Berlíně před 3 týdny. A ještě tady máme případně nějaký volný prostor, takže bych vás tímto rád vyzval. Pokud byste měli něco, co byste chtěli předvést, nemusí to být nic sofistikovaného, nemusíte mít žádné slajdy, ale jenom prostě pokud chcete říct třeba, my jsme nasadili IPv6 u nás, pojďte k nám, klidně můžete si udělat i komerční přednášku ve smyslu, jako v naší síti funguje IPv6 a u konkurence ne, tak pojďte k nám. Tak mám tady prostor, stačí, když mě třeba během obědové přestávky se u mě zastavíte nebo případně přímo na konci vás k tomu vyzvu. Pokud by někdo chtěl, kdo následuje online, to udělat, tak je to možné, připojíme se přes Zoom, jsme schopni připojit i přednášející přes Zoom. Limit na lightning talk je 10 minut, takže nebude to zase žádné, jako aby to bylo na hodně dlouho. No a poslední bod, diskuze. Můžeme tady odbavit ty otázky, které vlastně proběhnou, které proběhnou v průběhu dne a budou se nějak opakovat. A pak zřejmě končíme dneska poměrně brzy, takže uděláme diskuzi jako neformální. Není povinné potom, co tady skončí ten hlavní program, vlastně odejít. Můžeme se tady klidně v předsálí ještě bavit, nebo můžeme odejít do nějakého zařízení a můžeme si povídat klidně po zbytek dne, jako není potřeba jenom tím, že skončíme, odejít. Tak, to je z mé strany jako úvod všechno.